It ourselves, but we will put the enemy in the position where they will have to choose between giving us freedom or giving us death. And therefore, as a free man, I take pride in the word. My Lord, I am the first I, I hope I live out the true heart. meaning of this tree. The gap between the richest ten percent. Hezký den, vítejte u dalšího pokračování podcastu Kolaps, který pro internetový deník Alarm.cz připravují Jan Bělíček a Pavel Šplíchal. Tento podcast vzniká jen díky finanční podpoře čtenářů, čtenářek, posluchačů a posluchaček a chtěli bychom na začátek trochu stočit vaši pozornost k naší crowdfundingové kampani, která právě teď běží na portálu Darujme.cz a Alarm v ní vybírá peníze na rozjezd svého nového nakladatelství. Plánujeme totiž vydávat knihy jako Hrdinové kapitalistické práce dvě od Saši Úlové, reportážní knihu o pervitinu v Česku nebo reportáže ze Severní Moravy od našeho kolegy Standy Billera. Všechny tyto tituly už brzy najdete v novém nakladatelství Alarm a budeme moc rádi, když nám s tímto projektem finančně pomůžete, protože bez vaší pomoci to rozhodně nepůjde. Ale samozřejmě zvažte podporu Alarmu i v případě, že vás knihy vůbec nezajímají. A to především, pokud se neslyšíme poprvé a tento podcast posloucháte pravidelně. I kolaps totiž vzniká jen díky podporovatelům a podporovatelkám Alarmu a bez této finanční podpory by prostě nemohl existovat a nemohl by se dál ani rozvíjet. Podpořte Alarm i kolaps v aktuální kampani a to nejlépe pravidelným příspěvkem. Link na darujme.cz Najdete na stránkách Alarmu nebo v popisku tohoto podcastu. Díky všem, kteří nás podporují, jste nejlepší. A hlavním tématem dnešního dílu kolapsu bude taky kniha. A to kniha s názvem Špidla Aneb Zdroje jsou, která momentálně vychází v nakladatelství prostor. Co v této publikaci najdete? Jedná se o knižní rozhovor mezi bývalým premiérem, eurokomisařem, dlouholetým politikem sociální demokracie a nynějším ředitelem Masarykovy demokratické akademie Vladimírem Špidlou a novinářem Lubošem Beniakem. V rozhovoru Vladimír Špidla rekapituluje svou kariéru a přináší detailnější vhledy do svého politického myšlení a taky rozhodování. A něco podobného po něm budeme chtít dnes i my dva s Pavlem šplíchalem, protože si ve studiu Mr. Wombat budeme s Vladimírem Špidlou povídat vlastně úplně o tom samém. Hezký den, pane Špidlo. Mockrát děkujeme, že jste si na nás udělal čas a vítejte u nás v Kolapsu. Dobrý den. Já mám na začátek takovou šťouravou otázku, protože když nějaký politik vydává podobný knižní rozhovor, jako jste to právě udělal vy, tak se vlastně často jedná o takové neoficiální ohlášení prezidentské kampaně. Ale vy na konci té knihy říkáte Luboši Beňakovi, že nic takového nemáte v plánu. Není to škoda? Myslím si, že Prostě se musí člověk rozhodnout a já už jsem na konci politické sezóny a rozhodně dávno, dávno jsem se rozhodl, že do něčeho podobného, jako je prezidentská kampaň, nepůjdu, jakkoliv je to svůdné, protože čas od času vám lidé říkají, že byste to udělat měl, ale myslím si, že je dobré vědět, kde jsou meze. Takže žádná prezidentská kampaň. Tak to je smutný začátek. Smutný začátek rozhovoru. Ale zase takový, že má pan Špidla takový rozum, že to spousta lidí nemá. Kdo přišel s nápadem knihu pojmenovat Špidla a zdroje jsou? A jde mi samozřejmě o to zdroje jsou. Já si to ještě pamatuju z těch billboardů tenkrát. To je vlastně je to nápad mé manželky Viktorie. Jo. Když jsme... Potom... Tak to bych nečekal. Kdo. Jo, jo, je to tak. Prostě když jsme o tom přemýšleli, tak voda říkala, no ty máš, s tebou je vlastně spojen výrok jako epiteton konstant zdroje jsou, tak co to zkusit. Jo? Tak jsme o tom chvilku mluvili a pak jsem si řekl, jo, má to smysl, je to opravdu se mnou spojené a je to ta je to polemický bod, takže proč ne? Tak jsem to navrh a nakladatelství to přijalo. Mě právě zajímalo, jaký je váš vztah k té hlášce, nebo k tomu epitetonu, jak jste to nazval. Protože předpokládám, že jste si kvůli ní musel docela hodně vytrpět, nebo že jste s ním měl taky spojený spoustu nepříjemností, hlavně v médiích a tak dále. Je to taková nálepka, která se na vás jako přilepila. Jaký je váš vztah k té hlášce? No, v zásadě mě nikdy nevadila. Jo? Jenom jsem Pochopitelně věděl, že to je, že nějaký pravděpodobně obratný PRista ODS z toho udělal něco, co bylo vytrženo mimo kontext, a dalo se s tím velmi dobře pracovat. Ale ve své podstatě to je ten základ toho výroku je pravdivý, takže jsem ho rád využíval k tomu, abych mohl vést polemiku. Protože jádro toho výroku je, že nikdy neexistuje v tak vyspělém státě a vyspělé společnosti, jako je na, na, naše situace, že by nebyly zdroje. Ale záleží na tom, na jaké priority je použijeme, k čemu je použijeme a k, k čemu máme odvahu je použít. A nevzpomněl byste si, co stálo, nebo kdo tenkrát přišel s tím heslem jako PRista naopak sociální demokracie a ne ODS? Ne, to, to vzniklo zcela spontánně, to bylo v no, Myslím, protože, protože tam v těch mých pamětech nebo v tom rozhovoru to zmiňují, to, to byl součást volební kampaň, volebního zápasu s Václavem Klauzem a v jednom okamžiku on mě kritizoval, že vláda slíbila. Jestli se nepletu, někde, myslím, že na Pardubicku nějaké investice. Jo. A já jsem na to říkal, no to není žádná, to nejsou žádné prázdné sliby, na to jsou zdroje, teď je to narozpočtované. Jo. No, a z toho se to potom vyvinulo. No, já jsem se ptal na ty nepříjemnosti s tou hláškou, protože když jsem si četl ten knižní rozhovor, tak jsem si říkal, jak vlastně ve strašně složité a nepříjemné situaci byla většina levicově orientovaných politiků v 90. letech. Zajímalo by mě, jestli je to jenom nějaká moje zpětná projekce, že, že se jako vžívám do té situace těch lidí v 90. letech, nebo uh, jestli to mu tak skutečně bylo. A jaká byla ta tehdejší společenská atmosféra, jak na to vzpomínáte vlastně v tomhle kontextu? Tak máte pravdu, že protože ta atmosféra 90. let vycházela z revoluce protože to byla revoluce, protože zcela zvrátila společenské poměry té doby a je úplně jedno, že se odehrála naštěstí bez násilí, ale revoluce v hloubkou dosahu to byla. A ta revoluce mimo jiné byla založená na politické porážce reálného socialismu nebo komunismu, jak se, jak se mu říkalo. A komunismus si 40 let monopolizoval... Postavení levicové síly. Jo? Čili vlastně my jsme byli v situaci, kdy levice byla historicky poražena v obrovském, v obrovském pohybu, a důsledek byl, že jakýkoliv levicový politik a sociálně demokratický politik v okamžiku, kdy chtěl použít ty nejběžnější metody politické, sociálně demokratické politiky, tak měl problémy. Tak byl okamžitě osočován a byl ukazován jako někdo, kdo je spojen s, temnými, s temnou minulostí. No a mě na tom přijde paradoxní, že vy jste se angažoval třeba v občanském fóru, vlastně se zapojil do, do, do toho revolučního vlastně dění docela aktivně a stejně, stejně, to, stejně vám to jako by nepomohlo, nebo jak to říct. No, no jasně, no, protože jsem od začátku byl sociální demokrat i v, občanském, i v, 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 v tom občanském fóru v Českých Budějovicích. Že tam vlastně jsem dospěl e, rychle k závěru, že občanské fórum jako politická forma ne, nemůže existovat, že bude existovat nějaká prostě klasičtější politika. No a pak pro mě e, nejbližší vlastně spontánně byla sociální demokracie. Takže mimochodem jsem byl jeden z těch, kdo vlastně sociální demokracii zakládal, jo, protože v tom roku, os nebo obnovoval, protože v tom roce 89 na různých místech, hlavně v lidovém domě, ale na i na jiných místech spontánně vznikala sociální demokracie a jedna byla v jižních Čechách. Když se vzpomíná na 90. léta, a vy to vlastně potvrzujete, tak se hodně mluví o tom, jak právě po porážce reálného socialismu byla ta levice vlastně na ústupu, hodně se na ní útočilo v médiích, bylo to brané jako nějaký pohrobek minulého režimu, ale na druhou stranu vlastně ty velké úspěchy sociální demokracie přišly ve druhé polovině 90. let a na začátku 0. let. A když to srovnáme s Dneškem, tak to je úplně nesrovnatelný. a ta levice vlastně byla tehdy silnější, než je třeba dnes. Tak jak si tady toto vysvětlit, že sice v 90. letech jsou spojený s nějakou stigmatizací levicové politiky nebo sociálně demokratické politiky, ale zároveň dnes už žádná sociální demokracie ani třeba není v Poslanecké sněmovně? Tak to je otázka, na kterou asi těžko najdu nějakou opravdu dobrou autoritativní odpověď, ale v principu bych řekl, že ta změna byla do té míry divoká, že pro řadu lidí výrazně zhoršovala životní situaci, vyvolávala obrovskou míru nejistoty, a za druhé, ta. Privatizace 90. tak vytvářela dojem, který podle mě existuje pořád, že vlastně to majetkové přerozdělení že je nelegitimní, jo, že je neseno až příliš silnými nelegitimními metodami. No a když se proti tomu sociální demokracie postavila, tak měla, měla příležitost. A pak ještě jedna věc, co která asi taky hrála roli, protože sociální demokracie byla Pevnou součástí české politiky vlastně už od konce 19. století a byla na ní pořád ještě docela silná vzpomínka. Takže když jste řekl sociální demokracie, tak bez ohledu, že mnoho lidí nemělo žádnou velkou představu, tak přesto mělo představu značky, která je solidní a mohli si do ní promítat celou řadu, celou řadu představ. Takže myslím si, že ta tradice na kterou jsme volně navázali, hrála taky roli. Už jste tady mluvil o tom zakládání sociální demokracie na začátku 90. let. Jak, jak to vlastně vypadalo? Jaký, jaké koncepce tehdy tam spolu soupeřili a která ta cesta vlastně vyhrála? No, když jsem si říkal tak Legrac, v Legraci, že ještě za mladá jsme museli absolvovat večerní školu marxismu-leninismu a tam byly tři zdroje a tři součásti komunistické, komunistické strany jo, a komunistického hnutí. A tak když jsem si udělal parafrázy, tak bych řekl, že taky existuje několik součástí, řekl bych, asi tři nebo až čtyři zdroje, zdroje, ze kterých se obnovila sociální demokracie. Ta první linka, velmi podstatná, byly staří sociální demokrati, kteří se nesloučili, protože sociální demokracie měla tu výhodu, že vlastně působila kontinuálně v emigraci. Ta, ona nikdy nezanikla, jo. ona byla jenom zadupaná byly sebrané lidové dům a já nevím, co všechno. Další, další, zdroj té vznikající sociální demokracie byla, bylo hnutí obroda, což se dá označit velmi nepřesně jako reformní komunismus a byli to v zásadě lidi intenzivně spojení s rokem 68. Třetí linka byly Lidé, kteří odcházeli z komunistické strany, protože v nich byla základní levicová, levicová, levicoví, levicová politika, představa o levicové politice a aby šli do ODS, to jim připad, to, toho nebyli schopni takže to byla další linie. A pak další skupina byly něco, co, čemu já říkám instinktivní sociální demokrati, to byli lidi jako já, jo, kteří tušili, co je sociální demokracie. Já jsem byl hodně ovlivněný tím, že jsem se díval na rakouskou televizi. A mezi těmito Těmito skupinami probíhal politický zápas, že jo, kdy ta zahraniční sociální demokracie a tradiční sociální demokracie chtěla navázat na tu klasickou reformistickou stranu. Ti 68 ti měli představu tedy toho socialismu s lidskou tváří a bývalí komunisti ty měli různé pozice, ale spíš se projevovali v, bych řekl, jaksi v operativních rozhodnutích. Jo. No a nakonec to rozhodnutí se odehrálo na linii staří sociální demokraté a instinktivní sociální demokraté a řekl bych, že ten vliv těch starých sociálních demokratů je Pořád ještě podceňovaný. Mm -hmm. Mm -hmm. A to jste teďka mluvil vlastně o nějakých ideologických proudech nebo o nějakých i elitách té strany, si tak trošku představuju. Ale jak, jak se dařilo vlastně během těch 90. let postupně získávat lidovou podporu a voliče a oslovovat je a říkat, vlastně komunikovat nějakým způsobem, že my nejsme komunisti, ale chceme levicovou politiku? Ne, ale to jsme, to jsme ani moc ne, nekomun, nekomunikovali, my nejsme komunisti, protože když to takhle komunikujete, tak je to vždycky slabý, jo, tak to ale my jsme prostě měli určité, bylo heslo o spálené zemi, měli jsme určitý představy o tom, co by se politicky mělo dělat a ty jsme poměrně urputně a zřetelně hájili při všech příležitostech, které se, které se vyskytly. A protože nakonec vlastně ty pravicové vlády dospěly k neúspěchu i k ekonomickému neúspěchu, Так. Äh... Pole bylo připravené. Vy, já bych to jenom rozvinul, tady to, co jste říkal o těch principech a hodnotách, protože vy vlastně v jedné odpovědi, odpovědi Luboši říkáte: Cituji: Holce někdy stane, že i sociální demokrat může krást, podvádět, i manželku může zmlátit, ale školství vám nikdy nesprivatizuje. Což mě velmi pobavilo, mě to přijde docela dost silný, ale zároveň by mě zajímalo, jestli máte takových principů víc jestli eh, existuje víc takových pravidel, podle kterých se pozná pravý sociální demokrat. No tak myslím si, že ano. Že jo? Ta eh, první, eh, první eh, pravidlo je, že sociální demokrati jsou, si přesvědčeni, jsou přesvědčeni o tom, že všichni lidi jsou si rovni. Jo? A že nejsou někteří, kteří jsou rovnější. Druhé eh, základní pravidlo je, že existuje společnost a že emancipace, která je cílem sociální demokracie, to znamená umožnit člověku, aby žil nějaký plnohodnotný život a využil těch příležitostí, které prostě v něm jsou různým způsobem, tak tato emancipace se odehrává uvnitř společnosti, to znamená jsou společnosti, které emancipaci brání a jsou společnosti, které emancipaci nebrání. Čili je to víra v politiku a víra v to měnit společnost. Dalším součástí víry sociálního demokrata je víra v pokrok sociální demokrat je přesvědčen, ne, že je možné měnit společenské poměry k něčemu lepšímu a pokrok v očích sociálního demokrata není pouhý vývoj, jak jsem použil jednou, a protože se mi to zdá výstěžné, tak to použiju zase, prostě když vylepšíte závěr lehkého kulometu, tak je to vývoj, ale není to pokrok. Pokrok má vždycky nějaké, nějaké, humanitní, humanitní obsah. Takže to je další věc. No a třetí věc je, že k tomu, aby se, že není možné spravovat společnost, která je sociálně zásadně rozdělená, zásadně rozdělená, takže je významné přerozdělení, které se musí odehrát prostřednictvím politických politických rozhodnutí, tak to je další další a poslední, abych nemluvil tak příliš dlouho, tak poslední článek víry spočívá spočívá v tom, že přerozdělení a sociální politika obecně směřují k emancipaci. A nejsou, tak jak je to v pojetí pravicovém, pouze jiná podoba bezpečnostní politiky. Jo? Dávám jenom tolik, aby lidi neřvali. Přesně. A to asi souvisí teda i s tou vaší představou emancipace e, lidí, že ten sociální systém by měl, nastav by měl být nastavený tak, aby spíš rozvíjel potenciál lidí, ano. než že by e, jako udržoval nějakou, e, nějaký klid ve společnosti. Přesně tak. To je ten zásadní rozdíl. Já e, se ještě chtěl jenom zeptat na to, že vy jste zmiňoval, že nepri neprivazdizujeme školství jako sociální demokraté, nebo Sociální demokrat neprivatizuje školství. Co ještě neprivatizuje? Zdravotnictví? No samozřejmě, že ne, protože v bolestech a úzkostech jsou si lidi rovni. Jo? To právě vychází z toho, že všichni lidi jsou si rovni. To znamená, v těch existenciálních situacích musí se jim dostat vlastně rovného přístupu. Potom neprivatizuje důchodový systém. Protože cílem důchodového systému je jak si, umožnit lidem, aby vedli nějaký normální život i v okamžiku, kdy jim dochází, dochází síly. A to má být možné bez ohledu na to, jakou měli, ne, ne úplně bez ohledu, ale volně, jenom ve volném vztahu k tomu, jakou měli pracovní kariéru. A třetí další věc, kterou neprivatizuje, to je vlastně zápas s chudobou, to znamená, nepředává zápas s chudovou nějaké soukromé charitě nýbrž angažuje veřejné instituce, ať jsou to, ať je to stát nebo, nebo obce. Vy už jste tady nějak popisoval ten vývoj v těch 90. letech, jaký byly proudy v sociální demokracii tehdy, ale vlastně tím, kdo to sjednotil, tak byl Miloš Zeman, ten, který dokázal ty jednotlivé proudy sjednocovat, nebo to vnímám špatně, jaká byla tehdy jeho role? No, to je poněkud složitější věc, jo. ale v zásadě se dá říct, že Miloš Zeman, který ve své podstatě sociální demokrat není, a já to taky v těch vzpomínkách píšu, jak se dostal do sociální demokracie. Tak v daném okamžiku se dostal do sociální demokracie, protože sociální demokracie usoudila, alespoň některé její části, že to je průbojná osobnost, která umožňuje, která nám dá impuls a která e, přispěje našemu politickému zápasu, což se taky potvrdí. A vy jste byl jeden z těch lidí, ne? který vlastně Miloše Zemana oslovil. To ano, byl jsem, byl jsem jeden z těch lidí, protože ale vl... kandidoval snad v jeho, jeho české buňce, ne? No, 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 no to, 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 to se odehrálo tak, že jsme. Mám to, že dojem, že to byly volby 1992, že jsme v jeho českém kraji připravili kandidátku a protože jsme ji připravili poctivě, tak, tak jsme. Jednou na krajském výboru o ní, tehdy bylo to v českých velenicích, jsme o ní jednali, no a říkali jsme si, no jo, dobrý je to, kandidátka je dobrá, je za jedním každým člověkem můžeme stát, ale není tam nikdo, kdo by prostě byl známý a kdo by, kdo, se kterým by jsme měli nějakou větší sílu. Tak jsme dospěli k tomu, že by bylo dobrý získat takový lidi. Jeden z nich byl zde něký a druhý, to nevím, kdo ho navrhl, ale druhý, to vím, ho navrhl sociální demokrat Václav Svoboda, který už je bohužel mrtvý. A tehdy řekl: Já ho znám, Miloše Zemana, protože Václav Svoboda byl jeden z kooptovaných poslanců a já za ním zajedu, když se dohodneme, že, že bychom ho mohli, mohli takto nominovat. No a krajský výbor, který jsem tehdy vedl, rozhodl, že to je dobrá myšlenka. Tehdy jezdil rychlík z českých volenic do Prahy, tak Václav nastoupil na rychlík a šel naplnit svou misi. Mm -hmm. Ale jako ve výsledku se teda, ale že splnil tu svoji, to, to vaše očekávání, v tom smyslu, měli jste teda postavenou jako nějakou strukturu, za kterou jste mohli stát a chyběl tam ten člověk, který vlastně... No ano, to co splnilo, to, to splnilo, protože jak Zdeněk čínský, tak, tak Miloš Zeman prostě nepochybně pro ty kandidátky, na které byly nasazeny, byly přínosem. Jo? A já neumím posoudit, kolik, ale prostě bylo to tak. Jo. A pak jsme vedli volební kampaň na desítkách místa, kterou Miloš vedl opravdu velmi dobře a my s ním jsme se podíleli. Takže to byla taková typická kampaň mezi lidmi a velmi, velmi úspěšná. Mm -hmm. Každý mediální dům má mít vlastní nakladatelství a své teď bude mít i alarm. Podpořte vznik prvních publikací v právě probíhající kampani na Darujme.cz. Odkaz najdete na našem webu a v popisu všech podcastových dílů. Vy jste říkal, že sám píšete, že Miloš Zeman sociálním demokratem nebyl, ale zároveň on se v té době nějakým způsobem s těma sociálníma demo, sociálně demokratickými myšlenkami identifikoval, i to sám píše v té svojí knižce, co to pro něj znamená, ta sociální demokracie, že to je veřejná řešení místo soukromých, nějak tak obecně. Takže jak, jak probíhal ten jeho vztah jako Miloše Zemana a bytí sociálním demokratem. Hele, tak jak, to zase to musí říct Miloš Zeman, že to já neumím. neumím. Ale z vašeho, vašeho teda pohledu. Ale no, klasický Klasicky, tehdy, když k nám vstupoval, tak se Václav Svoboda vrátil a říkal, že zastihl Miloše Zemana v okamžiku, kdy mířil k profesoru Trnkovi do Liberálně sociální unie, a že když mu ale Václav nabídl, že, že bude první na sociálně demokratické kandidáce, tak to, tak to přijal. Jo? Takže to, to znamená. Miloš Zeman mířil někam jinám a řekl bych, že ta liberálně sociální linie jemu mu tehdy, byla, tehdy byla blízká. No a z toho plyne, že mu samozřejmě některé prvky sociálně demokratického pojetí byly blízké a že ekonomicky on byl Keynesian, Keynes byl ovšem taky liberál, že? Jo? takže byl ekonomicky keynesian, takže byl blíž sociálně demokratickému pojetí ekonomiky. Takže bych řekl, že do této míry sociální demok se, se sociální demokrací zžil, ale v principu sociální demokrat nebyl, protože ten klíč sociální demokracie je emancipace. A tam mu byla jedno. Jo, a nemáte žádné jako třeba ještě další konkrétní příklady, kdy, se něc, kdy, kdy došlo k nějakému jako sporu uh, sociálně demokratických hodnot a třeba hodnot Miloše Zemana? Ne, to si moc, moc ani nepamatuju, ale vím, že vždycky byly problémy kolem uh, rovnosti příležitostí a emancipace žen, že to od toho byl lidsky strašně odtažité a vlastně to ironizoval a nikdy to nebral vážně, to je jedna z věcí. Pak aspoň z mého hlediska byl až příliš velký militarista, jo. příliš ho uh, fascinovala moc v této nekrofilní podobě. a tak. mm. Takže to, to našlo by se toho víc. Jo. Ale tak dohromady to nebylo rušivý. Jako uvnitř nějaký konflikty byly, ale vněné. Mm -hmm. Ale nakonec právě ty, v chvíli, kdy se stal Miloš Zeman prezidentem, bylo vlastně následovalo po něčem, co vy sám v té knižce označujete jako svůj největší politický neúspěch, když se vám nepodařilo prosadit Otakara motela za prezidenta, i když to byl kandidát koalice. Mohl byste na to ještě asi po 150. zavzpomínat tady na ty <laughs> události? Ne, tak ta věc byla uh, poměrně jednoduchá. Když si uh, se podíváte na demokratickou politiku v, v celkem uspořádaném státě, tak vidíte, že když nejsou nějaký úplně katastrofální situace, tak to má charakter zemědělské sezóny. Jo. To znamená, víte, kdy se sklízí a víte, kdy se zasevá a tak. No a že bude prezidentská volba, to celkem za to bylo jasný. Jo. Viděl jste dokonce i přesně ten den, kdy se to odhraje, nebo minimálně týden. No tak jsme ještě v době, přece, v době premiérství Miloše Zemana s Milošem Zemanem a Pavlem Rycheckým řešili otázku prezidenta. Já jsem několikrát požádal Pavla Rycheckého a Pavel Rychecký několikrát odmítl, takže to nebylo možné. A byl to Pavel Rychecký, kdo navrhl, že by to byl otakar motyl. No, a toto jsme nejméně, já nevím, třikrát, čtyřikrát, mám tak pocit, jako z lovců mamutů, prostě, že to přesahuje už moji schopnost si vzpomenout, kolikrát to bylo, tak bych řekl mnohokrát. Jo. A jsme to probrali, Miloš Zeman, Pavel Rychecký a já. Jo. A pro mě. To byla uzavřená záležitost, protože Otakar Motel byl nepochybně velmi vhodná postava a Miloš Zeman, řekněme, pětkrát řekl, že ano. Takže jsem to považoval za uzavřenou věc a už jsem se tím nezabýval. A to byla ta moje nejpodstatnější chyba. No a z ní potom vyplývalo co? Že jste se tím dál nezabýval v těch no konkrétních krocích, co jste vlastně z, neudělal? Z ní vyplývalo poměrně... Přímočaře, zásadní taktický omyl, jo? nebo strategický omyl dokonce. Prostě nepochopil jsem, že Miloš Zeman prezidentem chce být, protože mi asi taky pětkrát řekl, že nechce, že je unavený a podobně. Zase tak naivní nejsem, abych si myslel, že to je definitivní, ale myslel jsem si, že prostě v té bezprostřední prezidentské volbě to nebude a že se bude ucházet, ucházet později. Takže jsem si nemyslel, že se bude ucházet. No a v okamžiku, kdy jsme vyhráli volby, což celkem za to nikdo moc nečekal, že to bude vítězství, ono bylo asi 30,2%, čili nebylo to z největších vítězství, ale rozdíl mezi prvním a druhým byl největší. Jo. Takže jsme vyhráli volby a měli jsme těch 101 mandátů, což bylo málo. No. A v koalici, já jenom připomínám pro ty, kdo se to třeba koalici, ano, V příslušné možné koalici. No a to v, v tento okamžik jsem se dopustil chyby, protože kdybych si uvědomoval, že Miloš Zeman do toho takto vpadne, tak bych na prvním ústředním výboru po vítězství navrhl Otakara Motejla jako našeho kandidáta. A protože když vyhrajete a když vyhrajete nečekaně, tak máte, tak bych řekl, dva až tři měsíce, kdy je vaše autorita neporazitelná. Jo? A vzhledem k tomu, že Otakar Motel byl nepochybně dobrý, dobrý kandidát, tak, bych to, tak by mě to ústřední výbor schválil a já bych měl problém prezidenta vyřešený. Já jsem to neudělal, protože jsem se vysloveně prokalkuloval, protože jsem si říkal, musím dát dohromady koaliční vládu a tam je tolika tolik konfliktů, že kdybych ještě tam přihodil nadbytečně prezidenta, tak by je otázka, jestli by se mi to podařilo. Takže z tohohle důvodu jsem tu otázku neotevřel a z tohohle důvodu jsem to nedal na ústřední výbor. No a v ten okamžik jsem prostě otevřel cestu, která pak už dopadla blbě. Já se tady omlouvám, poskočím, že tady z toho dělám takové vzpomínko, vzpomínkové. Já jsem chtěl OK. ještě přidat, víš, já, Tak to je dobře. Já, taky, já taky, tak to je dobrý. Uh, protože Miloš Zeman vás vlastně tenkrát kritizoval za to, jakou koalici sestavujete. On navrhoval, on měl jiný plán pro sociální souvisl... demokracii, což mohlo právě s souviset s prezidentskou volbou. No. No, komunist. On chtěl koalici s komunisty, nebo ano, tichou podporu, ne? No, to on chtěl v podstatě koalici s komunistama nebo menšinovou vládu za podpory komunistů, To je celkem za to, celkem za to jasné. A myslím si v těch pamětech to píšu, no ale jako myslím si to, ale samozřejmě nikde to vytesaný není, že v zásadě byla i dohoda s s Václavem Klauzem, a že ta Prvotní kalkulace byla: ODS vyhraje, Václav Klaus bude premiérem a ODS podpoří Miloše Zemana, a komunisti taky podpoří Miloše Zemana, jo? čili na prezidenta. To si myslím, že byla ta kalkulace. To, že sociální demokracie vyhrála a ještě ke všemu ODS měla tak velký odstup, tak vlastně se to pokazilo. Aha jste do toho hodil vidle, tak zvolím. No, no ne, ne, já, prostě uh, volební výsledek jim do toho <laughs> no. hodil vidle, jo? na něm já jsem se taky podílel. To okolností si... jste byl teda jako kandidát na premiéra za ČSSD, ale ano. jdeme dál. Jo, já chci ještě zůstat u vzpomínání, ale ptej se ty, co vzpomínání máš. Vzpomínání na, se... na, na prezidenta? Já chci Nemě... vzpomínat ještě před, před tím si chci mě spíš jenom, jediný, co mě zajímá na tom, je v podstatě, jak si vysvětlujete to, že vám Zeman, Miloš Zeman několikrát řekl, že nechce být prezidentem. A Uh, jestli to byl jako kalkul o celou dobu, nebo uh, jako jestli opravdu byl tak jako by zlomený v ten moment, pak se mu to rozleželo. Já myslím, že to bylo v obojí. Jo. Že, když mi to řekl pětkrát, takže dvakrát byl zlomený a třikrát to byl kalkul. Jo. Mm -hmm. že nebyl ani, ani jeho postoj podle mě nebyl úplně jasný. Ale jinak to byl kalkul, protože on věděl, že já ho jako prezidenta nechci. Mm -hmm. A v okamžiku, kdybych to věděl, no tak by první ústřední výbor řešil otázku prezidenta. Jo. Takže to byl obratný kalkul a musím říct obratná taktika. Mm -hmm. Vy jste tak skromně mluvil o tom vítězství sociální demokracie pod vaším už vedením v roce 2002, ale zároveň jste říkal, že bylo překvapivé. A překvapivé, jestli si to dobře pamatuju, anebo co jsem o tom četl, tak bylo zejména kvůli tomu, že sociální demokracie byla poškozená opoziční smlouvou, od které vy jste se vlastně tak jakoby dokázal, i když jste byl člen té vlády, tak jste vlastně dokázal říct, Tohle mi... Ne, tohle, já jsem vlastně jiná sociální demokracie, i když jsem byl členem vlády, která to opoziční smlouvě byla, tak já bych se chtěl zeptat na dvě věci. Jaký byl váš vztah k opoziční smlouvě a za druhé, jako ministra a jaký vás byl potom vztah k opoziční smlouvě jako kandidáta na premiéra? No tak v té první fázi jako v politice je strašně málo věcí, kde máte úplně úplný volno. Jo. A opoziční smlouva vlastně vznikla docela podiv, zvláštním způsobem, protože sociální demokracie vyhrála volby a musím říct, že Miloš Zeman tehdy lidovcům a Unii svobody navrhl, že, bude, že se stavíme vládu, že ta vláda bude paritně, čili vlastně méně než bychom měli dostat hlasu a že premiérem bude Josef Lux. KDU ČS. Jo? Z KDU ČSL, tehdy, jestli se nepletu, to byl Josef Lux. No a na jednání, na kterém jsem byl, tak to prostě odmítli. Jo? A pro mě to byl takový šok, že jsem jim říkal, no podívejte, to není možný, abyste odmítli jakouhle věc. Úplně to bylo za minutu, jo. Prostě rovnou vůbec o tom nejednali. Tak jsem říkal, tak dobře, tak běžte za dveře někam a za hodinu se sejdeme a zopakujeme to, protože to fakt není možný, aby jsme takhle rozhodli o takovéhle věci. No a oni za za hodinu přišli a řekli, že ne. No a pak v jaký jste situaci? Nemáte žádného koaličního partnera. Přitom jste získali dost hlasů, čili ty hlasy vás vlastně zavazují k tomu, abyste šli, abyste šli do, do vlády, abyste realizovali nějakou politiku, kterou jste slíbili a současně ty volby byly po předčasných volbách, čili hned to nahnat do předčasných voleb to prakticky neexistovalo. Ne takže se začala hledat jiná možnost no a udělala se, našla se tato. Jo. Tato možnost, která opravdu zapůsobila daleko hůř, než bych byl předpokládal, to je jiná věc. Ale v nějakým širším politickém kontextu taky není neobvyklá. A když se podíváte na spousty zejména skandinávských zemí, typicky je proto Dánsko, tak minimálně půlka vlád je menšinová. Jo. A ta za každou menšinovou vládou je vlastně nějaká opoziční smlouva. Jo. Ta může být podrobnější nebo méně podrobná. ale Takže to nebylo tak neobvyklý. Ovšem, pak existoval takzvaný toleranční patent, kdy po krizi uprostřed vládnutí jsme se vlastně pod, pod vedením Miloše Zemana ODS daleko více podřídili, než, než bych považoval za vhodný. A od toho okamžiku taky už jsem si byl jistý, že opoziční smlouvu nelze, nelze zreagovat znovu a tudíž jsem si pamatuje výrok, že opoziční smlouva bylo, byla na jedno použití, což otevřeně řečeno v okamžiku, kdy jsem byl u jejího projednávání, tak jsem si to vždycky myslel, že to je prostě vynucený mimořádnou situací. Když to v té druhé fázi byla zřetelná tendence, kterou sledoval Miloš Zeman, že by to byla vlastně trvalá metoda. No to takový trvalý mocenský blok mezi ODS a ČSSD, což by určitě z dlouhodobého hlediska nic dobrýho té české politiky nepřineslo. Ne, no, to já si myslím taky. Jo? A já jsem, jak jsem řekl, já jsem s tím nikdy nepočítal, že by to byla trvalá věc. Tak, jak jsem vám vyložil ty okolnosti, tak pro ty to bylo pro mě přijatelný a dál už jsem s tím nechtěl nic mít. No a jak se vám teda podařil potom ten obrat na ty voliče? Myslíte, že jste řekli tenkrát tohle, co nám teď a všichni vám uvěřili? No já myslím, že do určité míry to nebylo takhle jednoduchý, ale v zásadě, když v, určitým, v, určitý, situaci politický a jakoby myšlenkový se vám podaří slogan, podaří se vám prostě nějaký katalyzátor, který přesně vystihne tu situaci, no tak to může hrát většinou roli větší, než by si člověk myslel. Jo. To je jedna věc, a potom druhá věc to taky nevím, neumím to posoudit. Jo. Ale byly ty dvě debaty s Václavem Klausem a tam já jsem měl, nebo tři dokonce, ale dvě určitě, a tam já jsem měl možnost jak si načrtnout základní politický postoje, který zastávám, no a ty nebyly v souladu s opoziční smlouvou. Čili bylo jasné, že opoziční smlouva se nezrealizuje. Takže myslím si, že ten slogan na to nestačil, ale potom další a politický činy už jo. A tím Nemyslíte, zdroje jsou, nebo ne, nějaký že jiný že smlouva je nástroj na jedno použití. Jo, jo. A ty, a ty myšlenky, kdybyste to ještě zhrnul, který byste mluvil dvě důležitý, dvě důležitý myšlenky, které šly oproti idejím opoziční smlouvy, tak to byly který? Ne, oni, proti, no, proti ideji opoziční smlouvy šlo to, že jsem nikdy nebyl názoru, že má být prostě mocenský blok, jenom dvou, dvoupartajní. Z toho důvodu, že jsem zastával Poměrně soustavně názor, že společnost je příliš komplikovaná na to, než aby její politickou komplikovanost bylo možné redukovat do dvou mocenských bloků. Jo. Mm -hmm. Čili mně vždycky záleželo na tom, aby ta reprezentace byla vyšší. Taky z svého času, to tam zmiňuji jenom na okraj, protože jsem fakt neprošel ani <laughs> v sociální demokracii, jsem třeba uvažoval o tom, že bychom snížili tu. Volební hranici, právě třeba jako ve Švédsku nebo v Holandsku, což umožní, že se dostávají i relativně menší síly do sněmovny nebo do parlamentu a vy můžete lépe dělat jaksi věrohodné koalice. Mm. A o čem byly, vy jste tady zmínil ty tři souboje s Václavem Klauzem televizní, kde jste říkal, že jste měl možnost načrtnout nějak váš program. A v, o čem teda byly tehdy ty volby, a v čem byl ten hlavní střed s Václavem Klausem? Protože ten taky nebyl v jednoduché pozici, vlastně jako člověk, který tu sociálně demokratickou vládu držel a zároveň proti ní bojoval. No ten ten střed byl v tom, že sociální demokracie se jasně, že mě, mě obvinili, říkali, že nejsem blérista, ale že jsem závis, že se blížím Liolelu Jospénovi a podobně. Prostě sociální demokracie tehdy jas, na, na, načetla takovou linii jasného jasného sociálního státu, prostě se vš, z důsledky, které to má pro jednotlivé lidi. A dokonce si pamatuju, že v rámci našeho Volebních materiálů jsme měli takovou příručku, která se jmenovala Socánek. A která, <laughs> jo, a ta, ta byla založená na tom, že jsme řekli: Teď se to používá, Jiřina Nováková, prodavačka z Benešova, je v takovéto sociální situaci. A co pro ní bude znamenat vítězství sociální demokracie? Mm -hmm. jo. Takže jsme vlastně načetli tu, bych řekl, obecnou představu byl sociálního, génial, sociálního prostě. státu a, postup, a, a dokázali jsme ji převést jako do e, představy důsledků pro jednotlivý lidi. No Tam je zajímavé to, že vy v té knize, když navážu na to, co tady říkal Pavel s marketingovým géniem, tak vlastně říkáte v té knize několikrát, že vám nejde, nejde ta mediální prezentace, nebo že to není podle vás to gro politiky a že vám jde spíš o soubor ideí. Ale jak ukazuje tady ta kampaň nebo ten zmiňovaný souboj s Václavem Klauzem, tak myslím, že občas vám šlo i tohle. Jo? Že vlastně vy tam mluvíte i o tom, že ta debata s Václavem Klauzem se objevila v nějaký zahraniční učebnici politologie jo, jo, jo. a tak dále. Proč se tam vlastně objevila? No, jako příklad debaty, která zvrátila určitý trend. Jo. A vy jste se na to připravoval, ale strašně dlouho na tu debatu. No právě a z tohoto plyne, jo. Buď, buď jste talento a tady ten nápad prostě nějak vznik, jo, ale když jste opravdu nadaný, tak těch nápadů je postupně hodně. Jo. A jak se říká, i slepé, i slepé kůře někdy zno najde, tak se vám samozřejmě může přihodit, že máte docela dobrý nápad, který se ukáže potom jako účinný. Jo. Hmm. Ale je to vlastně, dá se říct, že politika je určitým způsobem deseti boj. A v deseti boji máte některé disciplíny, které jsou silné a na nich to vyhráváte. A pak máte některý, kde se musíte nějak jakoby dorvat, aspoň na, na průběh. A veřejné vystupování a to není moje silná stránka. Tak ale jsem se opravdu, jak píšu v těch vzpomínkách, na to připravoval snad tři čtvrtě roku, protože tak jak jsme mluvili o té politické sezóně, tak zase nemusíte být žádný věštec, abyste věděl, že rozhodující střetnutí, když jste předseda strany, bude s Václavem Klauzem. Jo? To jste věděl rok předem. Ale pak bylo ještě několik těch debat, že jo? takže jste si vybral zrovna tuhle debatu, která nebyla poslední, nebyla těsně před volbama, a na, na tu jste se jako. Zaměnili. Měřil svůj pozor. Ano, ale to bylo, to bylo zase dané ne tak, že bych já na to přišel, ale měli jsme prostě poctivý štáb a teď jsme to rozebírali. Jo. A v zásadě ta úvaha, kterou jsem já přijal, ale nevymyslel, spočívala v tom, že musíme. Nelze se vyhnout střetnutím s Václavem Klauzem, čili to, to byla jedna věc. A druhá věc: to střetnutí se musí odehrát v určitý čas, protože když to uděláte den před volbama, tak už se to neprojeví. Jo? Hmm, hmm. Čili vy musíte to časově dát do momentu, kdy se to může projevit, a protože tím docílíte překvapení. Tak to zase musí být dostatečně blízko k volbám, aby ten soupeř už neměl čas to nějakým způsobem převrátit. Jo. Hmm. Takže to byla složitá úvaha, kterou jsem neudělal, ale kterou mě představili, já jsem ji pochopil a přijal. a pak jsem ji zrealizoval. Ještě když se vrátil ještě jednou k, těm sou, k tomu souboji o ideje, souboji ideí, mě vlastně, když jsem si pročítal tu knihu, tak mě zarazilo, nebo možná jste to jenom špatně pamatoval, že vy jste navrhoval jako jeden z velkých hitů předvolební kampaně, i když k tomu teda nakonec nepřiš, eh, nedošlo kvůli eh, krachu vaší vlády, tak bylo manželství pro všechny, že jo? jako návrh, že, že to bude jeden z hlavních, jedna z hlavních témat voleb, který to byl rok 2002. Ne ne, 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 později. Šest, šest šest, 2006. Potom si pamatuju na váš nápad na zdanění práce robotů, regulace nájemného a tak dále. Jako vlastně tam jsou spoustu, spoustu ideí, které vlastně do dneška nejsou úplně jako součástí třeba mainstreamové politické debaty. Mě zajímá, kde jste byl v kontaktu vlastně s těma nápadama, jako kde jste bral tu inspiraci. To je Politika je kolektivní dílo, není to básnička, kterou, kterou napíšete autorsky. A otevřeně řečeno, u některých ideí si můžu myslet, že jsou moje originální, ale abych si byl úplně jistý, to nejsem, protože to jsem prostě to mohl někde přečíst a tak. Hmm. Ale to manželství pro všechny, tak to zaprvé vychází ze zřetelného, z mýho přesvědčení, prostě, že cit těch lidí je stejně hodnotný jako e, heterosexuálů, tudíž není vůbec, není nejmenší důvod pro to, aby to bylo rozdílně. Takže to bych řekl, že jsem si myslel pomalu e, odmala. Hmm. A ta pozice politická mi dávala, dávala příležitost. Ti roboti, e, to bych řekl dokonce, že byla moje, docela bych řekl, jako samostatně vymyšlená úvaha, ale neříkám, že jsem byl první, protože jsem čím dál víc dospíval k tomu, že ta roboti a že, že digitalizace a umělá inteligence postupně zcela zásadně změní pracovní, pracovní trh. Jo? A že čím dál víc se lidi budou dostávat do situace, že nebudou producenti, ale zůstanou konzumenty. Jo. A já jsem vlastně hledal situaci, jak, to, jak docílit, aby pro veřejné systémy a pro lidi byl dostatek zdrojů k tomu, které by se daly přerozdělit. No a tak jsem dospěl k tomu, že by, to byla, že by byla vhodná daň z robotu. To, a... to v knize není teda. To, to je něco, co se ke mně dostal si před rokem a co mě vlastně šokovalo, protože jsem o tom nevěděl, že jste něco takového navrhoval. To mě, to mě přijde vlastně nej, nějak jako nejrevolučnější z těchto věcí, o kterých mluvíme. Teda. No. Já jenom Tohle zní všechno super, ale bohužel vlastně vy jste, ta vaše vláda nevydržela dokonce funkčního období. A vy jste, a co, co vy jste vlastně nezvládl? Vy jste nezvládl jako komunikovat uvnitř strany? Nebo tu krizi potom nezvolení Miloše Zemana a stejně tak nezvolení Otakara Motejla? Nebo co se stalo v sociální demokracii? Protože vy jste mluvil o neuvěřitelném postavení, který jste měl v roce 2002 po volbách, ale dva, tři roky na to už vlastně ta vláda spadla. No, tak v, v zásadě si myslím, že jste to načrt, ale samozřejmě to, aspoň z mého pohledu, to je v některých momentech trochu, trochu jiné. Jo. První věc, kterou jste vlastně řekl, a která mě dělala velký potíže a ne, nebylo úplně jisté, zda jsem ji zvládl nebo nezvládl, spíš asi tak průměrně tak bylo, že sociální demokracie měla obrovskou převahu ve výsledku proti svým koaličním partnerům. Jo. A ti koaliční partneři byli slabí a pochopitelně stranická veřejnost čas od času říkala, že by jsme s nima měli nějak zamést jo, a že je beru příliš vážně. Jenomže já jsem vycházel z konceptu, že když je koaliční vláda, no tak musí pochopitelně, musíte s těmi partnery, jste zavázal, navázal smlouvu, tím pádem jste ve stejné pozici a musíte s nima zacházet jako s partnery. takže to byl první těžký zápas, který ovšem do prezidentské volby jsem zvládal. Ta Problém byl, když tyto věci začaly být rozvíjeny jaksi nepřátelskou, nepřátelsky orientovanou linií ve straně, tak pak už najednou nabývaly i obludných, obludných rozměrů. Jo. Ta, ten, ta volba, pochopitelně, Miloše Zemana byla katalyzátor, a vlastně ten zápas se právě odehrál o od tu koaliční vládu. Jo. Protože po Miloši Zemanovi jsem se dopustil ještě jedné chyby, totiž že jsem začal rychle reorganizovat realizovat konsolidační banku, a tam se ukázalo, že je konsolidační banka, že je prostě základem pro velmi nesvatou alianci, kde se propojili prostě někteří sociální demokrati, ODS a prostě všichni. Jenom kdybyste on to nemusí úplně každý vědět, co byla konsolidační no, banka. konsolidační banka byla vlastně struktura, do které se naházely všechny možné špatné úvěry. Byly, byly, tam nominálně opravdu desítky miliard, reálně ne desítky, ale dost na to, aby prostě o to mohl být zájem. Jo. A já jsem, my jsme se Rozhodli, že ta konsolidační banka se zruší, což byl jako úspěch, si myslím, velký, politický v mé vlády. A v určitý moment jsem viděl, že ona se zruší asi za dva roky, ale když jsem to sledoval, tak se mi prostě nelíbilo, jak funguje. Jo. Tak jsem navrhl a pokusil se o změnu jejího vedení. Ta změna jejího vedení se mi nepovedla, protože tam se prostě propojili všichni tlustí a Josef Hojda, tlustý z ODS, Josef Hojda ze sociální demokracie a mohl bych pokračovat. Ta, a takže najednou jsem začal ztrácet v, v parlamentu daleko ještě víc než předtím. No a ten klíčový střet se odehrál o tu koaliční vládu. Jo. Protože. Moji protivníci zase otevřeli, otevřeli otázku koaliční vlády, že bychom měli vyházet ty naše koaliční partnery a podobně. A já jsem do ústředního výboru dal otázku, jestli se má pokračovat v koaliční vládě. Hmm. No a ústřední výbor to neschválil. Jo. Pokud šlo o nějaké odvolávání nebo tak, tak to jsem vždycky vyhrál. Jo. Ale ústřední výbor neschválil tuto zásadní věc. No tak, když si myslíte, a chcete být demokratický politik a váš základní politický orgán odmítne vaši politickou koncepci, no tak těžko můžete vejít e, dál e, předsedou a premiérem. Jo? No zároveň ale ta nejde. koalice potom, být s jinými premiéry, dovládla na tom úplně stejným, v tom stejným složení. No to je na tomto. E... Politicky legrační, protože ona byla založena. Tak by ona, byla, ona byla založena prostě na poctivé úvaze, která ukázala, že v té dané geometrii, kterou dali voliči, se toho nic moc jiného udělat nedá. Jo. Takže ona nakonec doběhla samozřejmě, ale protože už to byli jiní premiéři, kteří nebyli v tom konfliktu, no tak ty to už ustály. Já myslím, že Miroslav Kalousek to označil za svoji největší politickou chybu, že vlastně nechal sociální demokracii, aby vás vyměnila. Je to tak? Da já myslím, A že to... On... Ale Kalousek to možná nakecá. Jaký by já mohl mít vliv na to? Ne, on řekl, že no mohl mít vliv, jako KDU ČSL mohla mít vliv. No, o, o, ano. Oni řekli, že to je věc sociální demokracie, kdo je jejich premiér. Takhle oni tenkrát přemýšleli, ne? V no KDU, ano, výrobus. jako ta, ano, ta, vlastně ta základní situace, teďka, když se to popsal, tak teď už je mi jasný, jak to Kalousek myslel a není to tak, není to úplně mimo, jo. Prostě ta základní situace byla tato. Prohrál jsem a byl jsem, z toho jsem vyvodil důsledky. Ale když to vezmu, Hodně zase čistě politicky kalkulačně, tak se mohl odstoupit jako šéf strany a zůstat premiérem. Hmm. Jo. Ale tato možnost byla uzavřená, protože se při případě hlasování o důvěře vládě by se jeden, dva, tři, čtyři sociální demokrati našli, kteří by hlasovali proti vládě. Jo, ti, řekněme, zemanovci, velmi jednoduše řečeno. A z toho tedy plyne, že kdybych věděl, že lidovci budou hlasovat pro vládu, tak jsem mohl v klidně toto hlasování podstoupit, protože tolik těch protivníků tam nebylo. Ta Jejich váha byla, řekl bych, obludně velká, protože převaha hlasů byla jenom jeden hlas. – tak když... No a ještě, jestli teda do, dokončíme tady tu fázi... Já chci, já chci navázat touhle fází, protože vy jste tady zmiňoval to, že vám vyčítali, nebo já nevím, jestli vyčítali, ale že vlastně vám říkal, že nejste blérista. Což mě přivádí k pro mě důležitý otázce za prvý od bombardování Jugoslávie v roce 1999 a později taky válka v Iráku, že to byly vlastně dvě, dvě takové záležitosti, kdy jste, kde jste vlastně tvrdě vlastně oba dva postupy od, odmítal. A tehdy jste vlastně v roce 2002 nebo 2003, nevím, kdy se přesně o tom rozhodovalo o, o invazi do Iráku, jste byl dokonce i premiér, a Můžete nám trošku zrekonstruovat ten svůj tehdejší postoj? No, tak můj tehdejší postup, postoj byl, že jsem prostě nechtěl, aby se bombardovala Jugoslávie, a vedl jsem o tom ve vládě polemiky a měl jsem poměrně silný hlas, ale neměl jsem většinu. Jo. Nakonec to vlastně rozhodli. Pokud ne vás vyslali si... někam brečnu. No nebo ono to bylo složitější. To první jednání, pokud se pamatuju, tak bylo hodně, hodně spletitý, ale nakonec to rozhodli Miloš Zeman a Jan Kavan, jo. A já už já jsem se pak proti tomu nestavil, čili, ale v tom v té debatě ano. Chtěl hmm. jsem, nechtěl jsem to, aby to bylo. A tehdy Česká republika tu možnost měla, protože na to má jednomyslnost. A kdyby se rozhodlo, že jeden stát řekl, že ne, tak žádný bombardování nebylo. No a po druhý, to si myslím, že mě schválně poslali do, na jednání OECD a tam se v nějaký svodce najednou čet, že se rozhodlo o Pokračnou. rozšíření cílů a, a tak. No. Takže to byla jedna věc. Ta irácká válka, to je trošku složitější záležitost, protože celkem, když se blížila vláda ke konci, předpokládalo se, že, teda já už jsem byl předseda strany, dalo se předpokládat, že budu zápasit jako opozici premiéra, tak vás začnou zajímat všeobecné politické otázky, které by vás třeba jako rezortního ministra nezajímaly. No a moje základní úvaha byla, že máme-li vojáky v Kuvajtu, tak je celkem jistý, že dřív nebo později bude válka v Iráku, a když bude válka v Iráku a my budeme mít vojáky v Kuvajtu, tak prostě není šance, že bychom se do toho nějakým způsobem ne nezapojili. Jo. Tak jsem se nejméně dvakrát jsem se pokusil vždycky, když se prodlužoval mandát, tak jsem se snažil, aby jsme mandát neprodloužili a stáhli ty vojáky ještě předtím, než tam ta válka vypukne. A V Kuwaitu tam byla nějaká ta chemická jednotka. Tam nebo... byla chemická jednotka. Pro její vyslání tehdy jsem hlasoval, protože to bylo, bych řekl správně. A válka za osvobození za. Ne, myslím, v Saudské Arábii jsme to měli, nebo v Kuwaitu, teď vám nepovím, ale to je jedno. Prostě v tom, v tom prostoru. A válka za osvobození Kuvajtu byla v pořádku, že jo? To byla jasná agrese a bylo to pod, a ze strany Iráku. A ta koalice, která Kuvajt osvobodila, byla jasně. Pod, OS, pod mandátem OSN, nebyli tam jenom Američani nebo Evropani, byly tam i arabské jednotky, jo. že tam, tam z, z mého hlediska nebyl žádný problém a hlasoval jsem pro to. Ale tu další válku jsem očekával, že už nebude mít tento charakter a proto jsem chtěl být pryč Protože jedině tehdy jsem věděl, že budeme mít plnou schopnost dispozice, zda se do toho zapojíme nebo ne. A to vždycky jsem narazil na Miloše Zemana, který prostě nedovolil, aby jsme to stáhli, a vláda hlasovala pro něj. Já nevím, jestli jsem byl jeden, nebo řekněme třetina vlády chtěla stáhnout a dvě třetiny ne. No a pak vypukla válka. A v ten okam, o které jsme předpokládali, že vypukne, protože když jsem byl premiér, tak jsme několikrát dělali takový, já jsem tomu říkal, heuristické porady, kde jsme pozvali různý odborníky a snažili jsme se jaksi, odhadnout, co se může tak stát. A dospěli jsme k tomu, že válka v této oblasti bude, že bude buď za angažovanosti Spojených států, nebo se odehraje jako regionální válka mezi těmi mocnostmi, které které tam jsou, takže válka bude, to byl první závěr. No a v takovém případě jsem byla otázka, jestli vůbec budeme schopni ty jednotky stahnout a já jsem dospěl k tomu, že velmi obtížně a že se můžeme dostat do, bych řekl, dilematu, že tam bude probíhat válka, někdo použije chemické zbraně, tam bude naše významná jednotka, s, s puškou u nohy a my se budeme koukat na to jak prostě někde jak, jak to bylo třeba v Iráku, že na, v Kurdistánu. Takže jsme postupně hledali pozici, jak by se, me, me se do toho mohli, co by jsme mohli udělat, aby jsme, aby to bylo v zásadě odpovídalo nějaký naší politice a dispozici. No takže závěr byl tento, že v v případě že vypukne válka, tak česká jednotka nebude přijímat od nikého žádné instrukce, ale vstoupí na území na území Iráku s úkolem odvracet prostě důsledky nasazení zbraní hromadného ničení, případně obecně důsledky devastace, devastace území. Já jsem si nikdy nemyslel, že tam jsou, že tam jsou jaderné zbraně nebo něco takového, ale nebyl jsem si jistý, že tam budou že tam nebudou zbraně chemické, jo, protože e, Irák je použil, jo, jak ve válce s Iránem, tak vlastně proti Kurdům, takže že tam jsou zbraně a že, jsou je, že tam byly zbraně a že jsou je ochotní použít naprosto bezvohledně, to bylo celkem jistý. No, takže toto byl přístup, no a když vypukla válka, tak se tento, tento přístup zrealizoval. To znamená, to byla vlastně jediná operace, kde Česká republika, kde ozbrojené síly České republiky postupovaly zcela pod českou vlajkou a přijímali vlastně instrukce jenom od svých národních, národních orgánů. No, Ale byl tam spor teda potom s Václavem Havlem, protože který se Ten vze, přihlásil no, té spor, koalice ochotných nebo... Ne? Ano, spor s Václavem Havlem byl ještě dřív, jo. protože Václav Havel se přihlásil ke koalici ochotných a já jsem se zásadně k tomu přihlásit nechtěl. A jsem hmm. prosím si jenom, kdo vytvořil ten termín koalice ochotných, to bylo to, to, to vytvořili, vytvořili, spo, vytvořili Spojené státy. státy sami. Jo. To vytvořili Spojené státy. A já jsem v žádném případě nechtěl, protože jsem považoval tu válku, tak jaký koncipují Spojené státy, za nelegitimní z hlediska prostě použití ozbrojených sil. Já nemám pacifistické záměry nepoužít ozbrojené síly, když je taková situace. Ale tohle pro mě ta situace nebyla. Takže jsem v žádném případě nechtěl, aby jsme v tom byli. Mm -hmm. A Václav Havel v každém případě chtěl. Chtěl, no. ano. A, je, a já a jste dokonce zvažoval nějakou ústavní no, no, žalobu no jasně, na něj. Že jo, no, protože jsem mu přímo říkal, že to nechci. A premiér je... Když to berete ústavně, konformně, tak prezident musí poslechnout. Jo. Protože prezident zastupuje zemi na venek, premiér je šéfem moci výkonné, čili pozice zemi, země je ne a... Tím pádem on nemůže zastupovat zemi na navenek a říkat, že ano. Jenomže už to bylo na konci jeho mandátu. Já mám dojem, že 14 dnů 3 týdny před koncem, takže po té, co jsem opravdu uvažoval o ústavní žalobě, tak jsem si řekl, že to nemá cenu a už jsem na to nesal. No, mě by tedy ještě zajímal ten váš dialog, vás a Havla o tady téhle věci, co jste Hele, si říkali, nebo jaký byly argumenty. To, to já už si to pořádně nepamatuju, ale jenom vím, že jsem mu říkal, že ne, no, že, že prostě to nechci. A že, že, to není pozice vlády. Jo, jo. Tak to, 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 nezní, že jste byli úplně ochotní, teda no. <laughs> koalice, koalice neochotných. Ochotných. No, nebyli jsme ochotní, nechtěl jsem. Uh, já nevím, Pavel, jestli chceš pokračovat v historickém okénku, nebo... Uh... No, tak už, no já jsem chtěl v historickém okénku, tak my jsme se dostali až na konec, už vlastně do toho, že... To jsme jenom skončil, pokračovat. Ale pak jsme, já jsem se spíš chtěl zeptat, protože já vlastně vždycky vnímám tady tohle jako, ono to mluvili ten kalousek, teda, což mě překvapilo, ale že, to byl nějakým způsobem zlomový bod jako těch jako no, novodobých českých dějin, protože potom vlastně tam šel Gros, Paroubek, potom přišla vláda v Pravice. A uh, to, co žijeme dneska, tak si, bys, si, myslím, že může mít právě počátek tady v téhle době. Nějaký, ale to samozřejmě moc kecám. Ale uh, jak jste potom vnímal ten, ten vývoj, jakoby uh, ten vývoj toho zbytku koalice a, jaký, a vývoj vůbec sociální demokracie, kam se začala ubírat po vašem vlastně odchodu z pozice premiéra? Tak já jsem se k sociální demokracii samozřejmě sledoval a viděl jsem, že jakoby přestává přestává být dostatečně bojovná, Že, se, že se tam Prosazuje čím dál víc takový jednoduchý volební kalkuly, a, a postupně se tam začaly prosazovat právě různé ne, neemancipační síly a vlastně nelevicové a konzervativní síly. Jo. Takže můj problém byl, že z pokrokové strany, která je, bych řekl, podstatou socialdemokratismu, tak se sociální demokracie postupně stávala stranou mocenskou a konzervativní jo, ideově. A bylo to tak nebyla taková tak trošku vždycky a vy jste byl spíš taková výjimka, protože vy jste třeba, vy jste v televizních debatách používal konzervativní poslanci, takhle jste označoval pravicový poslance, což tenkrát pro mě bylo třeba zjevení, protože to nikdo jiný nedělal. Mně to jako třeba líbilo, že se takhle mluví, ale vy, vlastně, vy jste použil jiný slovník trošku pro označování těch politických uh, protivníků. No jo, to, ono to, t, sociální demokracie nikdy nebyla jednotná, a tak jak jsem vám prostě popsal ten začátek těch mnoho zdrojů, tak ten zápas se tam pořád odehrával. Ale ta uh, konzervativní linie v době, kdy já byl premiérem, tak prostě neměla většinu. Jo. A neměla ani uh, pod, uh, takovou menšinu, aby uh, dokázala. Ovlivňovat celkový politický výsledek. Určitě se to vždycky pohybovalo mezi takovýma 20 a 30 procenty, čili ne, ne málo, jo? Ne, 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 ne úplně marginální okraj, ale přesto, přesto to neurčovalo, neurčovalo směr. No a postupně, po té, co jsem už nebyl premiérem, tak postupně se sociální demokracie začala jakoby přesouvat tím konzervativním směrem, až podle mého názoru přestala být sociální demokracií a proto prohrála. Jo. A kdy přestala být sociální demokracií? Mluvíme teda o třeba vládě Jiřího Paroubka nebo... O, no. o, který, o, který, jako éře vlastně, protože já myslím, že třeba ten váš postoj třeba k vládě Bouslova Sobotky bude zase jiný, že? No já bych řekl, že ten, ten definitivní sešup byl až v poslední vládě. Jo. Mm. Bez ohledu na to, což si neuvědomuje, že vlastně sociální demokracie se za to angažování, nebo co ve vládě dokázala, nemusí stydět. Jo. Mm. Protože opravdu reálně má za sebou velmi mnoho, ale nedokázala... V nejpodstatnějších nebo v řadě podstatných věc, věcí vést e, soustředěný politický zápas, řekl bych, hlava-nehlava, bez ohledu na to, co to přinese. Jo. Pořád jsme prostě byli posedlí nějakým volebním kalkulem. Jo. Takže když vám uvedu jeden příklad, který možná už byl zase ve vládě Bohuslava Sobotky, tak tak. Jsme uvažovali o tom, což je náš trvalý programový cíl, zavést progresivní dáně. Jo. Něco jsme zpracovali a ono to uteklo, a najednou se do nás strašně obořili a nastal hrozný rozruch. No a my jsme nedokázali říct, jako router, tady jsem a tady stojím. Jo, vaše kritika, když jsme tam dali sazbu, já nevím, třeba od 100 tisíc, tak ano. Tohle to je, to vidím, že to jsme neudělali dobře a můžeme to změnit. Bude to od 130 nebo od 60. Jo? Hmm. Ale tady stojíme. A můžem nějaký detaily samozřejmě jsou otevřený. No Ale v okamžiku, kdy na nás zařvali, tak jsme zalezli. Hmm. Mě právě tohle v té knize, protože to tam o tom mluvíte, mě hodně potěšilo, protože si pamatuju, že tenkrát jsme o tom, buď my, dva s Pavlem, nebo, nebo já dokonce jsem psal nějaký komentář přesně v tomhle duchu, jakože mě při, přišlo opravdu úplně cestný. Vlastně, a proč a tenkrát vycouvat z takhle vlastně zajímavého návrhu, který je sociálně demokratický. A třeba po 14 dnech, hlavně no vycovali po. No jasně, že jo. Medialní. Prostě ten problém, když bych zase ho možná řekl líp než předtím, tak prostě my jsme vybledli, jo. Neexistovaly zásadní politické zápasy, do kterých bychom byli ochotní se vrhnout. Všechno bylo podřízeno nějakému opravdu nemůžu říct jinýho, nic jiného než hloupému politickému kalkulu. A zároveň, jako vy přece jste musel být, jako třeba vy osobně, zvyklý z těch 90. let na ten obrovský že jo, tlak, prostě mediální, který je takhle nastavený, v podstatě 30 let, takže to není nic překvapivého, že, že ta reakce jako mediální byla takhle negativně a intenzivní. No jasně, že ne, ale strana už byla jiná, protože v těch 90. letech to byla opravdu klasická. A aktivistická strana, prachy jsme neměli, média byla proti a my jsme prostě jeli, protože jsme měli nějaké přesvědčení a lítali jsme po světě a brali jsme to tak, jako i kdybychom padli, všichni vstanou noví bojovníci a všechno nám bylo v zásadě jedno. Jo. Ta idea byla taková, že že to má cenu. Jo. A postupně kolem té idei vznik politická, politická síla. A získali jsme moc, kterou vždycky chcete získat, protože to je nástroj, jo, abyste zrealizovali politiku. Vy jste říkal, že vstanou noví bojovníci. Mě by zajímalo, jestli vstanou noví bojovníci, jestli se sociální demokracie vlastně už tu svoji šanci historickou nějak neprováhala v posledních letech a jestli je možný se k té politice vrátit. A samozřejmě, že vstanou noví bojovníci, protože prostě ty zápasy ve společnosti jsou reální. Ty a bojovníci nevznikají, a členové a zápasy nevznikají, že si je vymyslíte v nějakém kontuáru. Ty prostě ve společnosti reálně existují. A když už jsme mluvili třeba o té umělé inteligenci, tak jenom na okraji, jestli, jestli k této zásadní změně dojde, no tak bude mít pochopitelně vítěze poražený. A když si uvědomíme, že za průmyslové revoluce vlastně se taky společnost zásadně ve všech aspektech změnila a jak to bylo nelidský že to vyvolalo vlastně do do, na, na politickou scénu to přivolalo dělnické hnutí a sociální demokracie, které dokázali, dokázali tu e, situaci vlastně zhumanizovat pomocí sociálního státu a sociálního zákonodárství. No tak to, tento konflikt existuje pořád. Teď jsme zase na přelomu doby. Jo. A zase si to může spousta lidí odnést, když nebude mít politické zastoupení. A sociální demokracie tady je, tak já myslím, že se sebereme a, a vzpomenem tak... si. A na jaká témata by se v současnosti podle vás měla sociální demokracie zaměřit? Podle mě ta témata v zásadě zůstávají stejná, že jo? to znamená sociální spravedlnost, rozdělení, rozdělení nákladů a výnosů, protože podle mého názoru my se tím, že se dostáváme na hranici ekologických mezí, jo, tak se pro levici a v sociální demokracii dostáváme do strašně zvláštní situace, že my už nebude, že ta otázka nebude, jak spravedlivě rozdělovat růst. Ale bude otázka, jak spravedlivě rozdělovat ztráty, jak, na, jak, jak náklady naložit na jaká ramena. Jo? Čili otázka spravedlnosti sociální bude daleko výraznější než, než v současnosti. Hmm. Takže to je třeba jedna otázka, jak si poradit levicově a sociálně demokraticky se, se společností, která pravděpodobně neporoste. Hmm, a z, zároveň uchovat, vy jste mluvil hodně, že důležitá pro sociální demokracii, ta myšlenka pokroku, což bude tady v tom no, kontextu velmi složité, ale už, už... No, protože vy jste se jenom, to, protože jste se zmínil podstatné věci, že ten jeden z problémů sociálních demokracií je, že dlouhou dobu bylo jasný, co je pokrok, a teďka už to tak jasný není, hmm. což pro pokrokové strany je problém. <laughs> Tak to je takový trošku lehce negativní, smutný konec dnešního rozhovoru o porevoluční obnově české sociální demokracie, zlomových politických událostech posledních 30 let v české politice, úpadku a taky o možném znovuzrození levicové politiky v Česku. Povídali jsme si o tom dnes s politikem, ředitelem Masarykovy demokratické akademie a bývalým premiérem za ČSSD Vladimírem Špidlou, jemuž právě teď vychází v nakladatelství prostor knižní rozhovor s názvem Špidla a neb zdroje jsou. Pane Špidlo, jsme moc rádi, že jste byl dnes hostem našeho podcastu Kolaps. Moc krát děkujeme za váš čas a brzy zase na viděnou, naslyšenou a tak dále. Takže hezký den. Těšilo mě a nashledanou to už je z dnešního kolapsu skoro všechno. Pokud jsme se dnes neslyšeli poprvé a kolaps posloucháte pravidelně, podpořte nás a celý alarm v aktuální crowdfundingové kampani s názvem Nakladatelství Alarm na portálu darujme.cz. Všechny díly kolapsu jsou dostupné zdarma a pro všechny, ale samozřejmě jakýkoliv příspěvek na výrobu nových dílů je pro nás naprosto klíčový a pomůže nám tento pořad zlepšovat a posouvat dál. Dost nám taky samozřejmě pomůže, pokud naše podcasty ohodnotíte nebo okomentujete tam, kde je zrovna posloucháte. A děkujeme všem, kteří nás už podpořili nebo podporují, protože bez vás by tento podcast nemohl nikdy existovat. Díky moc. To už je pro dnešek opravdu úplně všechno. Ze studia se loučí Jan Bělíček a. Pavel Šplíchal. A brzy zase naslyšenou u dalšího pokračování našeho podcastu Kolaps. Čau. Socankum zdar.